Akčie. Ahoj bajkeři, ahoj lidi, zdravím vás ze Sosnoví. Trošku nám nepřeje počasí, ale jsme rádi, že jsme tady. Aspoň i tady si můžeme za těch podmínek vyzkoušet, jaký to je jezdit na trati, když je mokro. Je lepší si to vyzkoušet tady, kde je to bezpečí okruhu. Nemusíme se bát, že nás čeká v zatáčce traktor nebo strom. Další akci zde v Sosnoví máme 18. a 19. 6. a další akce pak budou v Mostě. Veškeré informace najdeš na našem webu bikesforlife.cz. Čau!